Dobrý den, rádi bychom vás pozvali na program s názvem S muzikou je na světě krásně, ve kterém vám představíme Petra Šimáčka, učitele hudby a zpěváka, který ovládá různé hudební nástroje a ve volném čase se věnuje fotografii. Během programu uvidíte jeho autentické fotografie, které se propojí se živou hudbou a zazní i písně z různých koutů světa. Doprovázet ho bude zpěvem a hrou na kytaru Dana Sokolová, se kterou je tato dvojice známá jako kapela Kapka. Jsme si jistí, že tento program bude pro vás i vaše posluchače opravdu krásným a pozitivním zážitkem.